Já si myslím, že ty dluhy jsou všechny stejné. Tady by bylo asi potřeba rozhodčí, jo. Ano, je to dobrý. Volkova to byla hezká stůl, takže si to můžete vyzkoušet. Taky malování pro děti na vedlečí a taky přijela zmrzka, takže kdo byste chtěli, si myslím, že tam budou velice rychle, protože už mi trošku... Počkej. Co se děje u stolu Volka Polívky škoda. A Ondráše. Tak... Norbert von Karajan. Takže divadlo Volka Polívky a Ondráš 1-2, 2-1, vede Ondráš. Takže divadlo Volka Polívky, kdo má natrénováno. Občerství, tak když tak usetněte trošku. Takže stoly máme všechny tři zabrány. Ten poslední stůl pro veřejnost, tam si to můžete zkusit. Popřípadě si poslat. Ale něco trela. Počkejte se, jestli vám všechno dohýbe, ono to občas přijede samo. Musíte si udělat větrnou zábranu, musíte být co nejblíž u sedátulice, aby vám tam nefoukalo.